Nemusíš, tak jo. 0. No tak jo. A prý vyhrála. 2. Sakra. Míčok 1. Činčinci. Haní, vole, v finále. Hani, pojď. Ale Hani vůbec neumíš všechny oči. Nikdy jsem to nehrál, ale je to výborný. Sakra. Ale Já neprdím, ze mě to teče. cítím. Ty smrdíš. No jo, no. Ale po fialkách. Ani soustřeď se. Pojď, neboj. Soustřeď se, pojď. Vůbec to neumíš. Všichni 2. Nazdar. Hotovo. Ale nechci mě fikovat, pokud když jsi prohrál tady na... Bruno, prosím tě, vysvětli mi to, já tomu nerozumím. Tak pojďte, dáme ještě jednou. Ne, počkej, jak se napije, vždycky je toho paňáka. Jo, takhle, tak to jo. Po panáka nebo flašku, vole. Hele, ale já nezapomínám, že ty a ty jste mi slíbili to koleno. Já to dám. Kubo, to dáme, jednoduchá věc. Tak když vence neměla bys to jistý. Začínám já. Ale já bych já ho dala, chápu? Já On ti začínám. pomůže. Já začínám. No, jasný. Tak já půjdu za tebou a budu tě vydávat z toho. Ale já ti budu říkat, teď. Já, No. Činčong 3. Teď. Já nevím. Ale je to činčin. No já nevím. Čin 0. Činčin 5. Činčong 2. Činčong. Pojďte, přátelé. Co? Jaký přátelé, Pojďte vole? přijde, tak. Kdo Pojďte, řekněte mi něco hezkýho. Kdo, vole, prdele? Už neser, vole, tady trás. Prostě smrdíš, no. Smrdíš, vole.